v čase 75,39 a jsou další dvojicí do rozeskakování. Startovat může další jezdkyně, kterou je Irena Chalupová a Leonardo Jezevská stáj Boss B. Leonardo je 9letý hřebec českého teplokrevníka po Oscillopar 3, známého pod jménem Agent, z matky Lena Polope. Majitelem tohoto koně je pan Michal Průša. Připraví se inženýr Luboš Vondráček a Viktor Ašerbrýr. Našel tačku, STčko. Takže prosíme majitelku DJ Hanku Walterovou, aby si odchytila psa, protože nám běhá po parkouru. Veronika Macánová a Lizet dokončili parkour s 8 trestnými body v čase 46,09. Nyní bude